Ahoj, já jsem Vendula Juková, je mi 13 let, jsem členkou SDH Budov a v reprezentaci jsem jen krátce. And watch me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Doufám, že se video aspoň trochu líbilo, nebo posloužilo k nějaké inspiraci, nebo motivaci něco dělat. My se tady s Válou s vámi teďka loučíme. Mějte se hezky a nezanímejte. Čau, čau.